Dámy a pánové, vážení kamarádi, vítejte u dalšího rozhovoru tady u nás na Rivčeku. Tentokrát přijal pozvání další host, který nás reprezentuje v zahraničí, Midlaner Adam Random Grapple, který momentálně reprezentuje Bisons a je známý jakožto hráč s asi nejvíc unlucky streakem na MMA Masters. Ahoj Adame, díky moc krát, že jsi přijal pozvání, jak se máš? Tam, no teď asi hůř, když mě nazval, že jsem nejhorší i Masters hráč na světě, apparently. Dobrý pohoda. Ale tohle rozebereme ještě samozřejmě víc. Teďka už jsi doma? Ne, teďka to už nemůžeme rozebírat, ty Masters, to už nemůžeme rozebírat. Už jsem v Česku, no, asi 2 týdny, 3 týdny, takže už jsem konečně doma. No počkej, takže ty jsi hrál MMU, nebo vy jste hráli MMU online? Vy jste nehráli MMU od vás? Hráli jsme všechno online, no. Ty jo, a hned vlastně třeba 5 dní po finals LVP, tak jsme všichni letěli domů. OK, a ještě než se k tomu teda dostaneme potom později, tak jak vlastně ty hodnotíš tady tohle, že jste to vlastně hráli online, protože to je docela netradiční, že jo, u těch top týmů, top lig? No, bylo to mega divný, že jo, to je, jako i když jsem hrál za SUBu, tak jsme hráli buď na bootcampu nebo někde. Za jenom jednou jsem hrál i Masters domova, ale to bylo jako hodně dávno, takže to bylo jako fakt divný, že prostě hraju i Masters, musím mít za půl webku a prostě mám tady kočky, že jo, kolem a je to jako, víš, že to vůbec necítíš, jak kdybys byl v práci prostě. Jo no, to je divný, že to je jako extrém. Fakt zvláštní, no. OK, hele, dostaneme se k tomu, pojďme od tvých začátků trošku jakožto představení pro lidi, co tě třeba tak dobře neznají. Ty jsi v rámci kompetitivu známý od roku 2017, ale jaký byly tvoje úplné začátky s LoLkem, jak jsi dostal k téhle hře a kdy jsi uvědomil, že bys mohl být třeba dobrý? No, tak LoLko hraju asi od seasonu 3. Já jsem vlastně první začátky jako v nějakém tom týmovém hraní, to bylo vlastně s Matyášem, s Karzim. Si pamatuju, že to bylo v době, kdy začínaly ty Playzone turnaje, nebo RPčka, tyhle ty bláznoviny, kdy jsem byl v DA4, tak si pamatuju, že jsem začínal právě s Karzim. A uvědomil jsem si, no to asi když jsem chytnul ten Diamond, ono v tu dobu, když ještě byl Diamond 5, že jo, nebyl Master Tier, nic takovýho, tak Diamond měl jako mnohem větší value. A hlavně bylo mnohem méně hráčů v Česku, takže když jsi dal Diamond, tak už si mohl hrát nějaký ty playzony a být rádoby úspěšný tam. Mm-hmm. Takže to bylo ani nevím jak dlouho, už to jsem byl hrozně mladý, třeba 12, 13 mi bylo asi, 14 možná, 13. Kolik je rok 2023, mě 21, no je to prostě hrozná doba, že jo. Začínal jsem s Karzim právě, to jsme byli v tu dobu v Eclot Gaming, pokud se nepletu. Pak to šlo do Necrorizers, pak Karzy byl úspěšnější do Exatusu a já jsem zůstal v Česku. Mm-hmm. Až do dob Majestic Lions, kde to znovu odstartovalo od mýho slavného TF momentu, kde jsem dostal ban, pak do Esuby, no a pak to bylo Esuba 2-3 roky a pak zahraničí. Přibliž trošku ten TF moment, pro lidi, co netuší. No TF moment byl v podstatě to, že moje botlinka dostala dive, ten moment, co já jsem to kolnul třeba 5x, myslím, že Fizz dostal kill nebo 2, něco takového se stalo. Potom, co dostali dive, tak instantně šli na mid, kde jsem měl třeba 3 vlny staknutý. No, padl kanon, padl 1, 2, 3. No a už to prostě šlo alt 4 dvakrát, no. V tu dobu si pamatuju, že stačilo jednou alt 4, aby se ti level klient. A tady jsem prostě alt 4-0 i ten TeamSpeak klient v tu dobu, že jsme byli na TeamSpeaku. A ono to ale tu hru začalo už tak, že já jsem dal Twistera do Fize. A Lipánek tam na mě furt hulákal, ať dám ultinu za toho Fizz, jenže logicky ten Fizz dá Ečko na můj stun, že jo. Já jsem to už udělal z triggeru, no a prostě už v ten moment to začalo, takže pak už jenom ten kanon říkám, tak to je konec. Tak jsem dal to 4 až jsem nad Aram. Koukal jsem na ten stream, pak při tom Aramu. To bylo luxus. To je velký extrém. A ty sám hodnotíš, že ti to třeba nějak jako přibrzdilo kariéru, nebo že ti to udělal ne, nějaký stigma? Ne, v tu dobu v tom Česku jako jsem nebyl. Žádný, jako jsem Majestic Lions, což byl jeden z těch horších týmů v Česku, že jo, takže v podstatě to nemělo ani kam až jako spadnout, nebyly žádný druhý ligy, takže spíš jako aspoň se o mě víc vědělo, ale myslím si, že to nemělo nějaký impact na to, který tým si mě pak vybral nebo ne, naštěstí teda pro mě. Mm-hmm. Majestic Lions se potom rozpadli, že jo, a ty si pak pokračoval dál do Esuby. Byl to ten první tým, nějaký to první uvědomění toho, že jsi uvědomil, že třeba, nevím, to můžeš hrát na vyšší úrovni, nebo že se chceš snažit o to být hráčem na aspoň poloprofesionální úrovni? Tak já jsem to takhle nikdy nebral, víš co, já jsem to hrál s tím, že už mám nějaký ten talent, nebo že už to nějak jako, že to prostě jsem na nějaký úrovni i v tu dobu Majestic Lions a prostě víš co, moc se jako takhle nad tím aktivně nepřemýšlíš, že by si řekl, OK, teď už fakt jako to vypadá, že na to mám, víš, jako spíš jako jedeš s tou flow, sbíráš ty zkušenosti, jako děláš ty rozhodnutí, snažíš se dělat co ty nejlepší rozhodnutí, co můžeš.
No a když to padne, tak to padne, ale samozřejmě, když jako to byl skok z Manchester Clients, tak si pamatuju, že moje první momenty právě v SUB, když jsem byl ještě náhradník v tu dobu, tak vlastně úplně první jakoby moment byl to, že jsem šel nahrávat reklamu na Vodafone, tuším to bylo v tu dobu. A říkám si, tohle tam vedle mě Ben Cristoval, že já jsem tam přišel z nějaký farma, z nějakého města z 9000, tady tam Ben Cristoval vedle nás sedí, že jo. Úplně nadupaná, Nardeus tam vedle mě, co hrál v Turecku, Master na Worlds proti Fakerovi, víš co. Tak jako hitlo mě to trošku, ale nějak jsem si jako aktivně neříkal, že OK, teď jako, víš, teď už na to mám, jako že jsem ve sobě, to jako, tak vůbec. Aha, já to přibližím, ono to byla ta Vodafone eSport Academy, vlastně 2018, myslím, tak se to natáčelo jenom pro diváky. Ty jsi potom dostal tedy šanci do Ačka, byl jsi od začátku pod koučem Nightsharem. Jak moc třeba hodnotíš, že tě Tomáš posunul v kariéře, jak ho hodnotíš v rámci třeba i rankingu koučů, v rámci týmu, kterým asi prošel? No myslím si, že Tomáš jako neměl vůbec konkurenci od té doby, co jsem začal, od té doby, co teďka jsem, tak nebyl určitě lepší kouč. Myslím si, že mi zvládl jakoby objasnit jako celkově, jak se ta hra hraje, protože v tu dobu, když jsem šel do SUB, tak jsem byl takový nubák, řekněme, nebo neměl jsem takový ten přehled, prostě takový ty jakoby autopilot a tak dále. Já si myslím, že Tomáš tomu nebyl jako brutální výnos pro mě, myslím si, že to je jako určitě nejlepší kouč, se kterým jsem kdy pracoval. Myslím si, že teďka jako zvládá ukazovat to, že je dobrý kouč na, že jo, Felicíčku, kdy Fnatic právě měli úplně jako totálně jako propast a pak přišel a jako nakopnul, tak myslím si, že i to ukazuje jako jeho kvality. Mm-hmm. Jenom taková ještě jedna otázka k tomu. Věřil jsi, že to takhle dopadne, když bylo oznámený, že Nightshare půjde do Fnatic, tak že to takhle nakopne, protože vlastně většina těch lidí, co ho znali, tak ho hodně bránili, zatímco komunita tak z něj nebyla úplně nadšená, takže taky stušil, že by to takhle dopadlo. Jo, tak hlavně ta komunita, oni nevědí, jak on pracuje, že koučové se strašně těžko jako odhadují, jak fungují, protože abys věděl, jak funguje kouč, musíš vědět, jako co dělá, že jo. To není jako, že hráč koukne se, jak kliká, jo. Prostě kouč, to je hrozně, jako, prostě nemůžeš odhadnout, když s tím hra, jakoby koučem nepracuješ, jo. Ale určitě jsem věděl, že jim určitě jako se zlepší ty výkony. Nevěděl jsem teda samozřejmě, jak moc. Ale jako věřil jsem v Tomáše, prostě fakt si myslím, že Tomáš dokáže udělat v tom týmu jako nějaký ten jako velký posun, zároveň jako stmelit ty lidi, to podle mě Tomáš dobře umí, takže myslím si, že to je hodně důležitý v těchto týmech, co se jim nedaří právě, takže tak. Mm-hmm. Tak to vlastně mě trošku přivedlo ještě k jedné doplňující otázce. Co si myslíš, že je důležitější? Je to právě ty people skills, to stmelení těch lidí v těch top týmech, protože tam už většinou vás jako není úplně co koučovat, že jo, maximálně, nebo to makro, že jo, tak je samozřejmě vždycky důležitý, ale je to hlavně spíš taková ta práce manažera? Já si myslím, jako můj názor je takový, že v tom lolku, aby se jako byl úspěšný tým, tak vždycky musíš hrát prostě co nejvíc spolu. A prostě snažit se co nejvíc eliminovat ten solo key faktor, co znamená prostě snažit se na každém play prostě involvnout všech pět lidí a tak dále. To je, myslím si, jako, že ta týmová synergie, to stmelení, to, jak si ty hráči rozumějí i mimo hru, že je jako naprosto na prvním místě a potom až máš jakoby ty nějaký mikrověci a tak dále, proto jako vidíš hodně týmů, co mají třeba nějaký, hodně týmů třeba BDS, co začali teďka jako hodně vyhrávat postupně, jako rok, dva třeba zpátky, že jo, tak to bys si neřekl, že teďka budou jako tak, tam, kde jsou teď. Mm-hmm. Tak jako koukneš se na ty hráče a neřekneš si, že individuálně by třeba Nuclear Int prostě přehrál kapse, jo. A to je třeba nejdůležitější, jedna z nejdůležitějších rolí na midu. Takže za mě jako určitě jako to týmové hraní, ta týmová synergie a všechny tyhle věci okolo, protože to je hra, kde je pět lidí involvnutých, nejenom jeden, tak to je nejdůležitější v týmu, proto i hodně lidí, co jsou právě individuálně jako hodně našlapaný, tak často nejsou v těch nejlepších týmech, jo, protože máš třeba hodně midařů, co jsou třeba lepší jak Sertus, jo, řekněme. Ale třeba ty nevíš, co ten Sertus tomu týmu může dát jako týmově, jo. A nevíš, jak ten tým by fungoval bez něj, kdyby tam měl lepšího hráče. Takže za mě jako právě ta týmový jako nastavení a tak dále je prostě nejdůležitější. Pro některý lidi bohužel, pro některý lidi bohu dík, ale musíš tam vždycky najít ten balans, no, v tom individuálním a týmovým hraním. Mm-hmm. Teď pojďme zpátky do SUB, ty jsi vyhrál MČRko potom, ty jsi vyhrál mistrovství Slovenské republiky, ale první Svitavy, první Masters, který se byl v Ačku SUB už na midu, tak se prohráli tehdy trošku nečekaně proti Trenčínu. Nebylo ti to tehdy dost líto, protože v SUB... To jsem ještě nebyl v Ačku, ale... To jsi ještě nebyl teď v Ačku? Jako opravím. Ne, to jsem byl furt Bčku. Hráli jsme stejně her jako, myslím, že jsme měli, že Tomáš to udělal tak, že vždycky hrál jednu hru Satorius, to byl v tu dobu.
teda Soulius, ne Sartorius, to je to pař. Tak ne, ty ten hitpoint, si myslím, že on hrál víc her jak já dokonce, že jsem možná i nehrál vůbec. A měl jsem normálně jakoby smlouvu jako náhradníka a skrmy hrál on většinou, takže to jsem byl ještě v Bčku. Jo, aha, já mám taky pocit, a že si tě pamatuju. To jsme prohrávali 2-0, prohrávali jsme 2-0 ve finále a pak mě posadili na třetí, no, když už to bylo v ohních takzvaně. Jo, protože, a fakt si nehrál v základní části, já si mám pocit, že jsem ne, jo, nepočkej, jo, tam byla hlavně i ta krátká základní část tehdy, že jo, to byl ten jiný systém trošku, no to je jedno, whatever. Tak nebylo ti to stejně, vlastně otázka platí, jestli ti to nebylo líto, protože v ESUBě tak trošku bylo vždycky spojený i v té době, že když jsi v ESUBě, tak prostě vyhráváš tu největší soutěž. A ty jsi vlastně naskočil do toho zápasu, byla to pro tebe tehdy asi největší zkušenost a prohráli jste, tak jak jsi to bral tehdy? No bylo to prostě na hovno, no, jako to si na to mám říct, hlavně bylo to 2-0, že jo, a já jsem si prostě věřil, že jsem lepší jak Saulius, byl to fakt Saulius, já jsem si jistý, byl to určitě Saulius a hráli jsme proti AS Trenčín, to byl ten, hráli jsme se zase do Kasiopeje, pamatuju si to. No hlavně já jsem si věřil, že jo, na to, že budu schopný tu jako sérii otočit, hlavně to bylo důležité pro mě jako náhradníka, že jo, kdybych tu sérii otočil, tak je to jako vizitka, že jo, prostě 2-0 prohráli s main hráčem a pak přijde náhradník, dá to na 3-2, tak už to samo o sobě je jako velká stopa. No a dostali jsme třetí hru, tak to bylo, jako bylo to jako takový ten první, řekněme, zklamání jako v tom, na té jako lance, na tom offline turnamentu, tak to bylo takový to první největší zklamání, takový ten hit, který vždycky jako bolí víc, než to, jako vždycky ten první den, to je nejhorší, že jo, ale pak se z toho klepeš a je to v pohodě. Mm-hmm. Další split, tak jste už potom zvládli vyhrát. Ještě než se zeptám na to, co pro tebe znamenal ten první titul, i když vlastně to taky můžeš zodpovědět, tak mě zajímá, jak vzpomínáš na tehdejší sestavu, protože to bylo vlastně poprvé, co se spojil s Jakim, s Vaškem a obecně to je takový začátek té úspěšné fáze pak tvojí v ESUBě. Já s tom musím zčeknout, protože já jsem byl v té ESUBě tak dlouho, že už si vůbec nepamatuju ty rozstrany ani vlastně... Jo, takže já jsem hrál nejdřív s Xtilkem, pak jsem hrál s tím Saulusem. Mm-hmm. Pak když jsi naskočil do mainu, tak to byl Vondro, Jejky, jo, ty, Vondro, Pyok, Jejky a Pyok. Nejdřív to byl Kamel, tady vidím. Mm-hmm. Se nepamatuju, SL Česko a pak tam byl Vašek. Mm-hmm. A jakáže byla otázka, sorry, já jsem vůbec úplně z baterie. Jak vlastně vzpomínáš na tu sestavu a na tohle období, hlavně na to spojení s Jejkem a Vaškem, protože to vydrželo dlouho, i Vondra jste měli na to plince dlouho. A bylo to jako hodně, hodně úspěšný období pro tebe a vlastně i pro ESUBu, protože to už jste začali vyhrávat všechno. Jo, tak to bylo hrozně, hrozně velký skok pro mě, protože to bylo, samozřejmě jsem šel do main sestavy, zároveň byl místo Severa byl Jejky. To znamená, jako obrovský lídr přišel do týmu, zároveň já jsem byl najednou na midu, jako na, měl jsem prostě tu full zodpovědnost na sobě, protože jsem hrál každou hru. Takže pamatuju si, to byla sranda, protože v tu dobu Vondro byl takový speciální. Byly ty skrimy a všechno, to bylo takový zajímavý s Vondrem, on v tu dobu byl jako mega dobrý. Pamatuju si, že vždycky, když pikl GP nebo Vlada, tak to byl free win. Takže jako byla to hrozně fun sestava a myslím si, že pak už jenom vyměňovalo AD carryčko, pak support, to je hrozný nepřehled prostě v těch rostrech. A myslíš, že to třeba byl i problém, nebo je teď problém dál české scény, ale třeba i LOLka, ty jsi mluvil o té týmovosti, ale na té úrovni IRL, tak ty rostry jako strašně moc rotují pořád, tak myslíš, že třeba je to nějaký problém i scény, týmu, že to není takhle dlouho držený, aby se ti hráči sehráli? Asi to je problém, ale zase to je asi problém, který se těžko řeší, protože prostě smlouvy máš krátký, jo, lehce se jako hráči vyhazujou a zároveň podle mě je málo schopných lidí, kteří dokážou ten tým manažovat, že nemáš tolik týmu jako právě třeba Tomáš Kněžínek, který dokážou ty lidi prostě smlet a tak dále. Takže potom jako třeba si představ, že jsi třeba 3-4 měsíce v týmu, víš, že tam je třeba určitý problém, třeba řekněme určitý hráč dělá něco furt dokola, a nechce to prostě vyřešit, jo, neumí se k tomu postavit jako prostě jako chlap, když to řeknu takhle. Neumí, víš, prostě máš 3-4 měsíce, seš prostě v tom stejném prostředí s jedním hráčem a není tam nikdo nad tebou s tou autoritou, který by to měl vyřešit. Mm. A jdeš do dalšího splitu a co, jako řekneš si, OK, budu doufat, že teďka po těch 4 měsících se spraví, anebo vyměním hráče a udělám úplně novou atmosféru. To je vždycky jednodušší, že vyměnit toho hráče. Takže jako tam je podle mě problém, že je prostě nedostatek lidí, co má tu autoritu a hodně lidí jako hra, jako to myslím jako trenérů, manažerů. Jasně. A hodně lidí z těch hráčů právě podle mě neumějí moc být open-minded a neumějí moc brát tu kritiku správně, takže
potom to v tom týmu jako moc neklape a těžko se to pak řeší potom zpětu, víš, jako když se tam nastakou ty problémy, tak je lehčí vždycky vyhodit toho hráče. Hele, je to taky taková věc teďka, která se hodně diskutuje, není pro hráče v momentální době, nebo i v dřívější době, fakt klíčový udržet si ten status hráče, se kterým se dobře pracuje a je jako úplně jedno, jak je dobrý, není to třeba ta úplně nejdůležitější věc, protože těch dobrých hráčů se mi zdá, že je strašně moc, ale právě takhle těch spolehlivých, tak je docela málo, tak není to jako úplně nejklíčovější věc pro úspěšnou kariéru. No, řekl bych, že určitě hlavně to jako, že jak se s tou pracuje. No, v dnešní době se hrozně hraje na to, jak je kdo hodnej a kamarádský a já to moc nemám rád, protože ve výsledku to hodně jako vede k tomu, že seš hodně kamarádský, blablabla, ale zároveň nic neříkáš nikomu, protože se bojíš, že ti to, že nějaký ten image, najednou si nemůžeš najít tým kvůli tomu, že si někomu řekl, že něco udělal špatně a on to špatně vzal a už se o tobě dělá špatný jméno, takže já to moc, jako je, za mě jako určitě je to nejvíc důležitý, být jako braný jako ten hráč, se kterým se dobře pracuje, jakoby, co nedělá moc problémů a tak dále, a zároveň tam musí být i určitá jako, jak to říct, no, jako určitý, nesmí to se vypadat jako úplně, víš, že si každý s tebou může dělat, co chce, že jako nechceš moc řešit sám nic a nic neforsuješ. Myslím, že tam ten balanc moc není, že většinou hodně hráčů se s nima dobře pracuje, protože jsou to úplný NPCs prostě, víš, jako že jim všechno jedno, nějak jako neřešej, jako jsou tam prostě v tom týmu. A pak máš tu druhou stranu, kde je třeba někdo, kterýmu jsem možná blíž já, je, že chce všechno vyřešit, chce všechno mít správně, zároveň co je špatně, tak to řekne, co je špatně na něm, tak to si klidně nechá říct, ale zároveň hodně lidí třeba, když někomu já něco řeknu, tak to můžou vzít špatně, že jo, ale zase prostě tam není, je důležité tam držet ten balanc, ale v dnešní době určitě je důležitější být ten hodnej hráč, který se všema vychází a nemusíš ani být tak dobrý jako v dnešní době, no bohužel. Jo, okej, okay, no takže prostě potřebuješ umět aspoň zaujmout nějaký to stanovisko, že jo, nesmíš prostě no, je to tak. Se tomu úplně vyhýbat. No, pojďme zpátky ještě naposledy k české scéně, co se týče EU Masters. Co tvoje první zkušenosti? V SUBě tak to ani jednou nějak úspěšně nevyšlo, že jo, tam bylo 1-2 tehdy v té první zkušenosti, pak 0-6, klidně si na to mrkni, pak nepostup z play-inu, kdy se změnil ten formát. Spíš ta hlavní otázka, nebo já budu určitě rád, když zazpomínáš na každý ty EU Masters a vezmeš to po pořadě, ale moje hlavní otázka je tak, jaký byly evropské zkušenosti s českým týmem, jestli dostal nějaký reality check, jestli tě to posunulo, jaký to pro tebe bylo jít do Evropy. Tak to určitě největší jakoby ten dopad, co to na mě mělo, bylo, jak moc, právě tam byl největší dopad to, že šlo vidět, jak moc velký rozdíl je mezi hráčem, co hraje individuálně na sebe a co hraje pro tým. To si pamatuju, že v tu dobu to byl takový krásný mým, co máme s Jakem společně, protože v tu dobu jsem na FSUB a hráli jsme proti Lidrovi a hráli jsme proti jeho právě Yasuovi, tak jsme jakoby, my jsme věděli, že bude hrát nejspíš Yasua a říkali jsme si, že budu hrát Galia do Yasua. Klasický týmový champ Galio a v draftu prostě na poslední sekundu jsem se rozhodl, že budu hrát Galio, takový prostě ego check. No a co se stalo v té hře, bylo vlastně to, jako TLDR bylo to, že ten Yasuo vzal jenom vlnu, ani nefightil ve vlně nic, nebyl tam žádný skill check, vzal vlnu a šel do mí jungle a Jake ho vypleskal, že jo. Takže ten největší jakoby hit byl prostě jak moc, nemusíš prostě ani skill checkovat nic, stačí prostě hrát dobře jako tým nebo hrát pro tým a ta hra se hraje hned jako mnohem lehčejc. Takže to byl asi ten největší hit, jako skillově jako takovým, jako že třeba lenění a tak dále, tak to nebyl takový velký rozdíl, jako oproti českým hráčům, jo, ale oproti scrimům, co jsme scrimovali, tak zase tak ne, protože v tu dobu jsme měli v sobě dobrý scrimy na evropský poměry. Takže to byl určitě ten největší dopad, že prostě všichni ty týmy hrajou hrozně týmové, že oproti českým týmům v tu dobu, tak i když jsme měli Tomáše, tak to vůbec nešlo jakoby porovnat, i když možná to bylo hodně bias, protože jsme byli mnohem horší každý individuálně na každý roli většinou. Takže ono pak se řekne, jo, hráli víc týmově, ale zase zároveň vyhrávali každý matchup, co třeba neměli vyhrávat. Ta hra se hned hraje mnohem lehčej z jejich strany a tak dále, že? Takže je tam určitě nějaký bias, je to hrozně těžký říct, ale největší určitě rozdíl mezi českým a zahraničním hraním ze začátku, tak bylo určitě ten team play a jak spíš hrajou spolu, než aby hráli na sebe. No. A kdyby se vzpomínal na ty výsledky a obecně na to, co třeba ty si očekával, nebo to, co jste s sebou měli v plánu, na to, že to ani jednou vlastně nevyšlo i s dost našlapanýma sestavama, protože
víš co, jako vy jste, když ještě byl ten formát, že Esuba rovnou šla do základní skupiny a nebyly play-iny, tak tam vždycky jste dostali jako tvrdý los a je jasný, že tam si úplně nevybereš, že tam jako to bylo špatný. A co třeba ty poslední EU Masters, kde jste se nedostali z play-inu? Poslední Masters, najdu to tady. Tady mám 2-4 EU Masters play-in 2020. Hindro, Wondro, Jakey, Rufus, to si třeba vůbec nepamatuju upřímně. To si absolutně nepamatuju, jenom vím, že jsme měli, já si to tady rozkliknu a mezi tím ti řeknu něco. Jediný umáce, co se nám jakoby povedli, tak to si pamatuju, že jsme šli z play-inu. Měli jsme ve skupině Gamer Legion, tak to jsme se jednou dostali jedinkrát z play-inu do mainstage. Pak jsme dostali klasicky 0-6, ať už jakým to je zvykem, že jo. A poslední master, tak koukám Riddle Esports, Game Legion, EGN. Tak no to byly těžké sestavy, že jo? Tak tam byly Harnen, myslím v Gamer Legion, si bych si taky musel najít, ale pamatuju si. Já jsem pamatuju Senkaxe a Jarnena, že jste hráli. Senkax byl v Riddle, no. Pamatuju, no. Já si pamatuju, jak nám dajvali botlinku na cooldown, no. To si pamatuju moc dobře, jak tam Hero dostával bomby. A jako, to je hrozně... A počkej, to se jo, to byl play-in, aha, já myslím, že tam tak to jo, no. To bylo už play-inu tough, no. Hlavně mě právě přijde jako fascinující a zajímá mě, jak to pak vidí třeba hráč jako ty, nebo obecně, když jste takhle jako v té ESUBě a totálně stopnete Českou ligu, víte, že máte dobrou sestavu a pak proti vás nastoupí tyhle týmy, který si z vás jako v uvozovkách dělají prdel, tak jaký je to jako pro ten mental, protože... Jako často vždycky slýchám od českých týmů, že ty skrimy vycházely, že ty týmy jsou připravený, že to potrápíte a ty dobrý týmy nás pak jenom absolutně stompují, tak co je ten důvod, co je ten obrovský rozdíl mezi těma dobrýma týmama a našima týmama? No podle mě jako skrimy jsou hrozný fake info, to za prvý, takže ono to je pravda, v těch týmech, co jsem hrál v ESUBě a tak dále, nebo i dnešní třeba ESUBA Entropic, tak skrimou jako fakt dobrý týmy, nebo aspoň Entropic, co vím. ESUBA moc ne, ale dřív v ESUBě jsme skrimovali jako dobrý týmy, že jsme skrimovali klidně jako by LDLC, kteří to potom vyhráli, ty Masters a tak dále. Měli jsme docela dobrý skrimy, který šly jako docela even, ale jsou prostě je to fake info. No a pak prostě přijde mi, že jako takový pocit jsem z toho měl vždycky bylo to, že si přišel do Masters. A najednou se prostě po tom, co zhrál celý ten split proti těm špatným týmům a věděl si, že každou hru vyhraješ, když půjdeš behind, takže si hrál prostě na limity. Mě bylo ti to jedno, ty officially, dá se říct, bylo ti to jedno, protože jsi věděl, že vyhraješ, takže stačilo prostě keep it calm. A pak jsi šel do evropské soutěže, nevěděl si, co máš čekat od toho oponenta, nebyl jsi si jistý tak moc, že jsi lepší než oponent, nebo jako třeba jako lane-ově, jo, ale to nestačí nikdy. A najednou je tam prostě ta zeď, jo. Přijde ta zeď a najednou hraješ úplně jinou hru, protože celou dobu hraješ s tím mentálem, že prostě tu zeď prorazíš, jo, a i když si to zlomíš 3x ruce, tak to nevadí, protože máš čtvrtou ruku. A prostě stejně jak vyhraješ 40. minutě, protože máš ho jedno IQ více jak enemy team. Ale tady prostě je tady ta zeď, najednou to neprorazíš 4x, protože to nejsou nubové. Nebo se ani nepokoušíš to porazit 4x, protože se bojíš, že to nejsou nubové. Najednou hraješ úplně jinou hru, najednou jsou všichni úplně v čouku, protože jsi zvyklý ve skrimu, že dajbuješ enemy bot na level 4 v tomhle matchupu a najednou zjistíš, že ten skrim byl úplný fake info a hraješ ten matchup špatně a máš úplně špatný fundamentals a už se vezeš, uděláš jednu chybu a už se vezeš, takže podle mě tam je hodně jako byl by asi říct nervozity, protože určitě enemy team tak, musí být taky nervózní a tak dále, je to jako stejný, ale to, že jste jako celý split trénuješ v tom environmentu proti špatným hráčům, jakože official games, ne skrimy. Jasně. A pak jdeš proti někomu, kdo prostě Senkax, řekněme, jo, prostě týpek, co hrál prostě LCS a ví, že má zkušenosti. A zase začneš si říkat, OK, už je starý, jo, skill checknu ho. A nenou týpek dá na tvoji botlinku, prostě ani tě nelení, vlastně vezme TFka nelení. A řekneš si, tak unlucky, no, jdem next, prostě, je to takový, že hodně lidí prostě se jako když to řeknu, jako blbě posere a je to v hajzlu vždycky, no. Ale není tam takový prostě rozdíl individuální podle mě, není tam, nevěřím tomu, protože i když třeba teďka s Bison, jak jsme skrimovali český týmy, když jsme skrimovali třeba Entropic, nebo i, no já jsme moc neskrimovali, tak prostě by si nikdy neřekl, že by nepostoupili z play-inu, nebo prostě to jako ve skrimech třeba hrál Entropic, tak to klidně by si řekl, že budou v top 4 Masters, prostě legit, to bylo jako fakt dobrý skrimy s nima. A pak přijdu do Masters a dostanou prostě bomby od Portugalců. Pak my dostaneme bomby od Portugalců z Bison Cell VPO, prostě je to hrozně... Těžko jako se tam nachází ten, jako ta anomálie. Jako kdybych ji sám jako rozeznal, tak bych asi nechodil každý Masters z 2-4-0-6.
Takže těžko říct, no. No, to si, ještě chviličku si to schovme, ale je teda největší problém České ligy ten dostatek kvality v officials, což teďka se na tom tak jako všichni nějak zhodujeme, že ty vlastně hraješ jako jednu těžkou BO5 za jeden split maximálně, když jsi prostě dobrý tým a do těch officialů to teda nedokážeš přenést, nebo vidíš tam ty jiný problém, jako tohle klidně stačí na krátkou odpověď, jestli vidíš, že jo, ale máme jako poslední dobu ten pocit, že nemáme úplně tu kvalitní ligu, aby jsme měli to srovnání. No. Tak určitě, no, to je aspoň ten největší problém, který určitě není jako jediný, ale prostě to, jak, proti jakým týmům hraješ a jak ty hry vypadají jako v officialech, tak to tě nejvíc připraví pak na tu Evropu, že jo, ve výsledku. Ale zase to by nedávalo smysl, protože jako z jedné strany, protože s Bison jsme měli vždycky jako, že jo, 4 splity jsem tam hrál a každý split hraju proti LVP týmu, což bych měl mít přípravu dobrou. Takže jak se dostanu na Masters, tak by se nemělo stát, že po druhý mě porazej a postoupí Portugalci, chápeš? Prostě nedává to smysl. Portugalci hráli přece s bronzákama v té lize. Tak jak to, že najednou ty Portugalci mě dvakrát vyřadí z těch Masters? Prostě nedává to smysl. Prostě určitě to není jako jediný ten, jakoby, ten faktor. Ale těžko říct, no, těžko říct. Tak třeba hráli z baráku a neměli kočky, že jo, za sebou prostě. No, třeba, no. Třeba tam měli lepší masérky nebo něco, že jo, kdo ví. No, tvůj přestup tedy z Esuby do Baráž, do NLC, první úplně celá zahraniční zkušenost. Měl jsi tam full-time program, nebo to bylo online? Ono tady byla korona, myslím, takže to aj bylo, že jo, nebo mohlo to tím být omezený, ale já vlastně vůbec nevím, jestli jste měli nějaký barák. Bylo to full online, plat jsme měli. Takovej, dobrý jsem měl plat asi nejlepší z týmu, protože jsem byl jako asi největší tam jakoby ruky a bylo to takový jako můj první full time, dá se říct, bylo to víc jako ve sobě. Ale hráli jsme to celý online, byl to jako jeden split, bylo to takový jako, ani jako bych to, nevím, nepřišlo mi to, že by bylo třeba, že to byl dlouhý jako split, protože většinou, když jsem byl v týmu, tak jsem tam byl prostě dlouho, jo. Teď jsem byl Bison 2 roky, předtím jsem byl v SUB, že jo, 2-3 roky, takže mi to přijde hrozně divný, ten jakoby, ta doba v té baráž, jo. Byly to třeba 3 měsíce, co jsem hrál online, neviděl jsem ani jednou z nich jako v reálném životě. Ale zároveň to bylo jako s nima v pohodě, že to bylo fajn jako split, ale bylo jako hrozně divná experience, protože to bylo online a byl jsem tam jenom jeden split, to je prostě hrozně divný pro mě být jako jeden split v týmu. To je přirozený takový. Ještě jsi to zažil jednou v S2V, ne? Když jsi šel do Španělska, tak to pak jako dohrál, ale zas byl to ten přerod jako přechod do Španělska, takže stejně huge pro tebe, ne, když to byl ten jeden split. To byl hrozně vtipný split, jakoby, no. To bylo, tak tam se dělali, ne? Tam se dělali hrozný jako brikule v tomhle tom týmu. To bylo neskutečný. A to nikdy nezapomnu na tenhle tým. To bylo luxusní, když jako výsledky nic moc. Jako duo Rufus Behave v jednom týmu, to byl ten tehdejší na Junger polský, tak to bylo nepředstavitelný, co se tam dělo v těch reviews a ve všem, to je. No, to bylo, ale jako experience dobrá, jako měl jsem tam hlavně, že už jsem tam hrál jeden split, dostal jsem Rookie of the Split tehda. A zároveň jsem si udělal nějaký kontakty, protože ten Naru, co tam byl, tehdy se mnou jako můj coach, tak teďka coacha Heretics, jo. A zároveň jsem hlavně odehrál jeden split do Španělsku, takže už mi stačí jenom jeden na to získat toto, že jo, tu rezidenci. Španělskou rezidenci. Takže já jsem to bral takhle, že i když to nebylo úspěšný, tak já jsem se jako nějak individuálně ukázal, jako by byl to můj první split. Takže jako byl to teda zajímavý split, bylo tam hodně jakoby pochybných věcí v tom splitu, co se stalo, ale... No rovnou to rozveď, tak to jako to mě zajímá nejvíc, že jo? Dobře, no, když se takhle ptáš, tak jako byly tam třeba momenty, kdy... No, jak to říct, no, nevím, jak to mě úplně říkat asi, ale budu to říkat v češtině, tak on běhej v to určitě neuvidí, tenhle ten podcast. No, bylo tam prostě třeba moment, kdy jsme skrimovali a... Mám to, že tehdy to bylo proti Donarcovi, to hrál za LDLC v tu dobu. A Donarc je proslulej tím, že dává late invade, jo. Prostě klasicky furt invadí a Donarc invade. Takže prostě jsme šli do skrimu. A první věc, co můj, já to budu říkat lesník, aby to jakoby nepřeložil, jo. I když možná lesník je úplně stejně i v polštině. No lesapán prostě třeba můj zkusit. Lesapán prostě se jako rozhodl, že nám řekne před první hrou, že jako ten enemy jako jungler je prostě takový, jako, že troluje a hodně cheatuje, že proč jsme to vlastně vůbec bukli ty skrimy, ne? Tak takhle jako mluvil před skrimem, říkám, tak to bude paráda, říkám, tak to je neskutečný. Tak jsme šli do první hry, a teď co se stalo, první hru, Donards přišel na naše blučko, smajtl nám blučko, zabil mi junglera, můj jungler to pouznul, řekl lesníka teda, jo lesníka, můj jungler to pouznul, že to nebude hrát, říká, tak já jsem se hrozně naštval, protože za mě, když tě někdo zabije nebo tě nějak panišne, tak jsem musel udělat chybu. Takže pro mě už jenom to, že hledal, proč bychom cancelovali skrin, když on ho dostává paniš za něco, že jo? To je prostě, jak kdyby mě někdo
Jako když byl 20, si zdal nějaký matchup a řekl, já to nebudu hrát, on je lepší v tom matchupu. Jako co to je za argument, že jo? Prostě, ne, úplně mě to rozehněvalo. Prostě říkám si, co to je jako za argument, že chceš cancel screen, protože enemy invadí, tak to asi outplayní ten invasion špatný, ne? Nebo jako co to je za smysl, že jo? Takže jsem se tam s ním jako chytl. No, došlo to do toho bodu, kdy on začal úplně brutálně řvát. A já jsem jako mluvil jako normálně, jako takhle jako tím tónem. A pak jsem mu nějak řekl, že je brain dead nebo něco brain damage, protože z toho už jsem to nezvládal, jako, ale normálním tónem. No a to tam začal jako brutálně křičet přes celý office, že to je neskutečný, jakože jak to dovolu k němu mluvit. A můj trenér tam takhle zatuhlej, nevůbec nevěděl, co dělat. Tak dokoukal. Říkám, tak to je extrém prostě, no. A takhle to tam běžně bylo, pak jsme hráli solo queue, dostali jsme lagy nějaký, můj jungle úplně rozběsně, 65 ping, instantně začal křičet na mýho manažera, že jede domů do Polska, prostě. On prostě neskutečný, ty vole, to byly hrozný brikule. Nechápu, jak my jsme skoro dali playoff s tím týmem jsme skoro dali playoff s LVP, já to nerozumím tomu doteď. Já koukám teďka na Behava, kde jak se mu daří, tak hrál i BL-ko teďka, má docela jako dál snímovou kariéru, jakože no, ale prostě, já jsem to nevtipnější bylo, jako já proti němu nic jako takhle auto v lolko nemám, protože máme docela v pojistách, ale okay. tam jde o to, že s ním jakoby v týmu je prostě problém a hlavně já jsem si pamatuju, že jsme dělali tryouty do toho týmu a vím, že robot tam měl prostě jistý spot, ten mě tam dostal, že jo, ten se povídal s tím trenérem, ten zase pak se povídal se mnou, já jsem tam dělal nějaký tryouty a chtěl mě do toho týmu, prostě chtěl mě a Roba jako základ a trénovali jsme junglery, že jo, tryouty jsme junglery, bylo tam třeba 5 junglerů. A říká, ptá se, že jo, dělali jsme nějaký tryouty třeba 3-4 dny a ptá se mě a Roba, jako ať uděláme nějaký ten ranking, že jo. Oba dva jsme poslali Behava na nejhorší místo, že jo, logicky. A říkám, ne, a já mu říkám tomu trenéru, nic z toho nebude to dobrý s ním, nebude, věř mi. Musíš se na ty ostatní, jedno z těch čtyř, je mi jedno koho, někoho jiného, věř mi, já to cítím prostě, cítím to z něho, že to nebude dobrý, prostě z těch 3 dnů. No samozřejmě, že jeden z těch hráčů šel do jiného týmu, druhý měl nějaký visa issues, třetí šel do jiného týmu, čtvrtý taky, a najednou zůstane s tím jedním. Říkám, tak to bude zajímavý, kouknu se ještě tomu, prostě u těch hráčů to je tak strašně obvěz, ty se koukneš, tady půjdeš třeba na... Nejlepší, behave lol wiki. A koukneš se, kolik vystřídal ten hráč týmu. A už to ti samo prostě naznačuje, jo. Tady byl v týmu jeden split, tady taky jeden split, tady jeden split. Prostě to už samo o sobě něco musí vypovídat o tom hráčovi, že vystřídá tolik týmu. Prostě to nemůže být normální. Takže to bylo velice zajímavý experience. Ještě tomu to bylo s Rufusem. A Rufus, jak je o něm známo, mu umí být explozivní, takže mimo to, že se chytil do... že by se mohl chytit do něčeho se mnou, můj lesník, tak si můžeš představit, jak to tam mohlo vypadat ještě s Rufusem na supportovi, který tam pak už ke konci splitu hrál jenom Vovko. My jsme došli do té doby, do toho bodu, kdy mi můj coach, kdy můj coach slíbil Rufusovi, že když půjdeme 2-0 vík, tak mu objednám McDonald's na 2 dny nebo takového. A šli jsme 2-0. A Rufus dostal sumekáček. Pamatuji si to moc dobře. Tak to je nejlepší motivace, to je absolutně. Dobrá motivace, to je hrozně skvělý. Hele, Behave vydržel v jediným týmu ze všech deal než jeden split a to byla druhá německá liga v TT Willhaben, no, takže jo, to, co říkáš, jako dává perfektní. Neskutečný. Perfektní smysl, no. No, hele, každopádně, byla ta zkušenost ve Španělsku, že jo. Jak se ten narodil přestup do Bizonu, protože Bizoni od začátku jsou dost zajímavý projekt, že jo, velmi ambiciozní projekt, za mě krásná office, myslím si, že co se týče třeba i toho setupu pro hraní zápasu, tak to máte jako nadstandardní pro španělský tým, i když byli tam teďka nějaký ekonomický problémy, možná o tom budeme být, možná ne, to je samozřejmě na tobě, ale ten přestup do Bizonu pro tebe jako byl asi největší klíčová věc kariérní, že jo? No, tak to byl ten off-season právě, kde to bylo před 2 rokama a pamatuju, že v tu dobu jsem měl trauty do asi 3 španělských týmů s tím, že Bisons byl jakoby ten nejhorší, dá se říct, nebo ta orga byla nová, takže to jakoby nejmín safe tam mít. A nakonec právě kvůli tomu, že jsem neměl tu rezidenci, tak jsem musel právě do Bisons. Pamatuju si to, a ještě to byla to doba, když byl Jack Spectre v Heretics, kdy tam přestoupil, když právě přišli Heretics Akademka. A no jako říkal jsem, jako nikoho jsem neznal v tom týmu moc, ani jsme vlastně třeba nehráli s tím junglerem, tak s tím jsem ani netrautil s Albim v tu dobu, že to bylo takový, že jdu naslepo, zároveň jakoby jsem neměl jiný jakoby výběr, nemohl jsem jít prostě jinam, kdybych šel jinam, tak to není LVP nebo Major League, takže bylo by to třeba Itálie, že jo? Aha. Takže jsem z toho šel kinda doslepa, ale zároveň jako jsem si věřil s tím týmem, nebo věřil jsem sám sobě, protože ten tým jsem moc neznal.
že to nějak jako to, že to nějak jako ukorigujem. A jako bylo to zajímavé, hlavně to byl takový ten první jako fakt professional team, dá se říct, protože to byl, že jo, office apartman, mnohem větší kvality než ve studii. A zároveň to nebylo barco někde 50 stupňů dennodenně, takže to bylo jako super v tomhle, i když tam zase v Bilbao prší každý den. A co se týče tý office, tak podle mě ta stage je jako fakt krásná, že to byla jako jedna z těch nejlepších stage. To je epická, no. Jako to musím fakt jako uznat, že to byla fakt... I jako streamal jsem tam z toho dobře, protože tam bylo úplně brutálně dobře osvětlený to bylo. Ale jo, ten přestup byl fajn, protože to bylo zase o krok nahoru, že jsem nešel furt dolů, protože to šlo ze studií do Bison, což je furt víc. Zároveň to bylo taková nejistota, protože to je nová organizace a vím, že když mi psali na Tryouty a tak dále, tak to bylo takový to, no my tryoutíme tady Maxlora a tohle hráče. Pak jsem napsal Maxlorovi, no já jsem jim řekl, že tam nejspíš nepůjdu. Víš, takový to, že snažil se hrát na karty, které moc nemají, takže mi to přišlo jaký sas. Ale jako lidi a tak dále, co se stěje z vedení a manažeři a všichni, tak to bylo hodně jako fajn, fajn lidi. Hned první den jsme tam vás prostě přijeli, tak jsme šli na večeře a tak dále a hned jsem měl good vibes z toho týmu, takže to bylo fajn. Že to bylo taky jako, že jdu doslepa, ale zároveň jsem neměl moc lepší options. Mm-hmm. Máte tam i možnost toho placeného spektitování, že hráči můžou, nebo diváci můžou přímo se na vás jít dívat do toho officeu, jak to mají třeba Heretics nebo další týmy? Já jsem to u vás neviděl, tak si nejsem jistý. Jo, chodil k nám třeba, nevím, třeba 40 lidí tam chodilo, 30. Okay. A pak jsme měli na playoffs, my jsme právě měli ofisy v Bilbao, tak jsme měli ofis s takovým velkým kulturním domě, bych řekl, že to byl. Oni tam, ono se jmenuje Escalduna a tam právě jsou jako operní zpěvy a tak dále, jsou tam takovýhle ty velký sály a tak dále. A na playoffs právě ten první, druhý split, tak jsme na playoffs vždycky měli jakoby jeden z těch sálů v té Escalduně, jsme měli jakoby pro ty playoffs. Tady tam třeba nasáčkovalo 100 až 150 lidí na ty playoffs, to bylo fajn, že jsme třeba dohráli. Ale to byl ten první split, co jsme hráli, tak jsme šli hned do finals, takže každý ty playoffs, co jsme tam hráli a koukali na nás, jak jsme vyhráli. Mm-hmm. To byly třeba 4, no, 3, 4, 5 playoffs her, 4 BO5 asi, nebo 3. No a takže to bylo fajn, že tam chodili lidi a oni jsou hrozně, nevím jestli je všude ve Španělsku, ale v tom Bilbao, nebo v tom, jakoby v tom okolí Bilba, tak jsou ty lidi hrozně jako, že třeba ani neznali lolko a přišli tam a prostě fandili, skandovali, jak kdyby prostě byli největší fanoušci, víš, že to bylo taky hrozně fajn. A teďka poslední splity, tak chodili na každý zápas, co jsme hráli, tak nám někdo přišel vždycky, že třeba jsme tam měli i nějakou jako, měli jsme tam jako lidi, co třeba byli na vozíčku, jako nějaký, jak se mu říká, instituce, tak nám takhle chodili se koukat, právě to bylo taky fajn, že pak, a vždycky pokaždé, že jsme si dělali fotku s lidma, tady to jsme tam měli, ale myslím, ne, nejsem si, jestli to bylo vůbec placený, myslím, že někdy to bylo no, jako normálně zadarmo, že tam klidně přijde, kdo chce, mm-hmm. Takže to bylo fajn, ale no. Zase zároveň, to největší sranda bylo, největší jakoby bizár pro mě ve Španělsku je ten, že my jsme měli office. Do ofisu si normálně viděl, bylo to normálně z přízemí, takže normálně jsme šli zvenku z apartmánu a šli jsme do ofisu a žádný schody nic, prostě otevřel si a byl v ofisu zvenku. No takže co se dělo, my jsme měli normálně jako žaluzie a měli jsme otáhlý přes den. No a prostě ve Španělsku je asi normální, že lidi tam chodí do random ofisu, normálně tam k nám přijde třeba pětkrát za den, tam někdo přišel my skrimujeme a přijde nějaký 80letý pán a začne jenom před stůl, tam, já tam skrimuju, já tam dávám outplay v teamfightu Pentakill a přijde tam 80letý týpek a začíná mi mluvit španělský skrimu. To je normální ve Španělsku, prostě, že jsi v ofisu a lidi ti tam prostě chodí a ptají se, co tam děláš, prostě, chápeš? To je prostě neskutečný, nebo takhle koukají přes sklo, ty hraješ a oni. To je masivní, ale zase jako je to skvělý, že ti lidi takhle o to mají zájem, nebo že ti Španělé jsou takový jako vřelí, že to je jako super, ale to mě jako zaujalo, že vy jste teda měli odemčený prostě takhle jako office, jo. Kde jste takhle fungovali, jo? To je absolutně. No, jednou se stalo, my jsme byli třeba dva nebo tři lidi, jsme byli v ofisu, jenom já, Oskure a třeba Jungler. Ne, já, Oskure, Legolas, to byl tenhle split a prostě přišel týpek, to byl třeba v 7 večer po skrimech, všichni šli domů, jenom my jsme tam zůstali my tři. No a my tam hrajeme, že jo, před náma je gauč, prostě televize a my máme takhle stage a za náma už nic. A před náma přijde týpek, no má je, si sedne na gauč a na telefonu tam hraje nějaký PUBG Mobile, no má. A třeba, a já prostě říkám jako Oskure, ať mu něco řekne, že co to je, jako je. A týpek tam, a Oskure se ho zeptal, jako co tam dělá, on, nic, že tady jenom kouká. Říkám, chápeš, že prostě ty přijdeš někam, kde to neznáš, sedneš tam na gauč, když vidíš, že to je prostě nějaký divný, jako... Že to je prostě office environment a hraješ tam normálně na telefonu jako mobilní hru, co to je jako za logiku, to prostě fakt žiju v Matrixu, to není možný, že to je normální tohle, prostě chápeš? To je extrém.
To je absolutní extrém. No, ale zase na druhou stranu, tak je vidět, že jak jsou tam ty lidi otevřenější, plus je tam ta komunita, že jo, lulkařská, takže to je trošku jako jiný lulkařský svět, ne? Že tam, nebo herní obecně, že ti diváci jsou jako passionate, ne hodně, že obecně ty vztahy jsou tam velký. Poznávají ti třeba lidi v Bilbao, jako stává se jo, ti, to že se mi jako stalo, hodně no, že jsem, poznávají? třeba jsem šel, my vždycky jsme šli jako z apartmánu do ofisu a zpátky, tak chodíme přes takový most. A já jsem jako úplně rozespalý, jsem šel, abych chtěl jít do ofisu na čas. Úplně jako zombie jdu a na kole přede mnou typek, hello random a jel dál. Říkám, tak asi čau, no ty vole, prostě jen tak. Ale jo, stávalo se nám, že i nás třeba jako odchytli před Escaldunou, protože ta Escaldunou, oni bylo známo, že tam jsme, že jo, tak tam byl takový velký sign jako Bisons i, že jo, prostě lidi věděli, že tam jsme. Tak se nám jako občas stalo, že prostě třeba nás odchytli před tím, že se dají fotku nebo tak, nebo my jsme chodili na procházky před zápasem a ještě ten první druhý split. A to jsme šli kolem toho té řeky, co tam mají. A to tam většinou taky někdo třeba šel, zašel se na fotku. Ne tak často, ale stávalo se to víc, než bych čekal, protože jsme byli jako nový projekt, byli jsme Bilbao, což tam moc jako lidí, ne, jako oproti Barcelona na Madrid, tak Bilbao je prostě úplně někde daleko, tak jsem si říkal, jako, že tam nebude moc fanoušku nebo lidí, co by koukali vůbec na e-sport. Takže mě to docela překvapilo v tomhle tom ohledu, že v Česku se to nikdy nestane, že bys šel, že jdu na bootcamp do sobě do Prahy na 20 dní a pět dní, kdy vyjduje do Mekáče, tak tam je nikdo nepozná, že jo. Prostě to by se nestalo. True. Co po herní stránce? Vy jste s Bizonama postoupili dvakrát do finále, že jo, dvakrát druzí, byli jste třetí jednou, jednou šestí, jednou se vám to jako nepovedlo, ale stejně výsledky pěkný pro nový projekt, myslím, že tam musí být spokojenost. Ale co pro tebe? Dvakrát prohraný finále, což je strašně unlucky, ty jsi pořád se těsně před tím, aby ses připojil k Denikovi Frýzovi, to jsou jediní dva hráči, co vyhráli Španělsko, což je velký achievement, ale pořád před vrcholem, tak co tomu třeba chybí a jak se ti tam hraje? No, nevím, je to tragédie. První, právě ten první split jsme tam byli, tak to byl jako naprostý zázrak, kdy jsme se tam dostali. To jsme šli do finále a byl tam takový, jakoby, takový ten mood, že prostě víš, že ty fanatik, v tu dobu fanatik Akademka, že jsou třeba stokrát lepší než ti, že ti dají nejspíš 3-0. Prostě bylo to takový pocit, ne, že bys do toho takhle s tím našel, ale po první hře se to prostě potvrdí a hraješ tři hry a v každý té hře si nikdy neměl ten edge a nikdy si nebyl nad ním a vždycky byli o krok před tebou. A vždycky si jenom jakoby doháněl je dároveň, prostě bys chaseoval se jak nějaký pes, prostě kost. Tak to první finále bylo takový, že jako bylo to prostě jakože set, protože tam bylo hodně lidí a byl takový hype, já jsem tam měl ten můj slavný nástup, byl tak jako vyhypovaný, bylo to fakt fajn, bylo tam docela hodně lidí. Tak to bylo jakoby, obviously to feels bad, ale to druhý finále hitlo mnohem víc, protože to bylo takový, jo, je konec roku, konec Bisons vlastně dá se říct, že jo, už je druhý rok, co tady jsem, takže mi končí smlouva. Dostáváme se do finále s tím, že v semifinále jsme dali 3-0 těm, co jsme prostě faceovali v finále. Byl to jako, byli jsme první v regular splitu, bylo to hrozně jako, že jsme byli my teďka ty na koni a říkali jsme si, prostě byl tam ten mu, že najednou my dáme 3-0 jo, a najednou my prostě zdominujeme a najednou končí, já dostanu ten titul na konci roku, na konci Španělska možná pro mě, víš, byl to taky hrozně, hrozně jako všechno se sešlo, právě byl ten moment. A pak prohrajem, tak to bylo jako devastující, no. To si pamatuju, že jsme prohráli a ticho, že jo, nic se neděje, jenom čekáš, prostě sedíš v židli a jenom prostě jako koukáš do země. A jako třeba minuta dvě v pohodě, jako je to na hovnu, ale prostě chilluješ si a najednou jsem se koukl prostě, najednou jsem se otočil na Mirvina a úplně jako brečel brutálně, jako bylo to fakt jako, a úplně v ten moment ti to hitne, že prostě se cítíš jako, že jsi zklamal svůj tým a prostě konec roku, konec Bisons a prostě víš co, řekneš si prostě v ten moment to všechno jako vypluje. Ještě tomu jako brutální zklamání, protože jsi řekl, že jako byla velká šance, že vyhraješ a tak dále, takže neskutečný pocit, ty jsi tam míchali jako celkově tým. Já myslím, že Bisons to i nahrával, my jsme tam měli týpka, co to natáčel a tak dále, takže to určitě bude nějaký vlog. Takže to bude podle mě určitě hodně dobrý vlog, takže to určitě to bude dobře sfilmovaný, protože tam byly emoce left to right, prostě bylo to neskutečný, no. Co vlastně tahle sezóna, když se k ní teda vrátíme právě k tomu, jak se vám dařilo v základním splitu, protože byly nějaký zákulisní informace, že vy nedostáváte peníze úplně ze startu, že tam byly nějaký problémy. Samozřejmě o tom nemusíš mluvit, pokud nechceš, to nechám čistě na tobě, ale pak se to prej zlepšilo, pak nějak jste se jako domluvili, že to dopadlo dobře, ale drželo vás to třeba i víc pohromadě, pokud tam nějaký takovýhle problémy byly? Bylo to něco, co vás třeba i mohlo stmelit, proto jste hráli takhle líp?
No, já si myslím, to je za mě dobrá docela zkušenost v tom, že jde vidět, že ty peníze a tak dále, nebo ty prostředky a ten environment, nebo environment, jo, ale ty prostředky a peníze a tak dále, tyhle ty jakoby materialistické věci nemají zase takový vliv na tvůj výkon, protože nebo úplně jako říkat fakta nebo tak, ale dá se všechno Jasně. vyhledat na Twitteru a všechny tyhle rumors, co jsou nejspíš pravda, že jo. Takže to bylo jako pro hodně lidí z týmu to bylo hrozně stresující a bylo hrozně jako fajn vidět, že i přesto, že jsme byli v hodně stress for environmentu, takže jsme vyhrávali a všichni jsme dávali do toho všechno, hlavně o skrim a tak dále, šlo vidět prostě, ani jenom bych si neřekl v tom týmu, že bych viděl, že někdo schválně nechce hrát nebo schválně se nechce snažit kvůli tomu, že nemá třeba výplatu. Jo, takže to bylo hrozně, hrozně fajn vidět a hrozně jako krásná ukázka toho, že ty peníze nejsou všechno a že i když nemáš peníze, tak nebo když nejsi v nejlepším organizaci, tak to na tvůj výkon nemá jako absolutní vliv oproti ostatním věcem. Takže za mě to byla na jednu stranu dost jako stressful situace, na druhou stranu jako dost jako silná jakoby experience a hrozně užitečná podle mě na in the end. Taková jako jednoduchá otázka, nemusíme to nějak specifikovat, ale zlepšila se ta situace pak pro tebe, dopadlo to pro tebe nějak dobře, Jo, nebo... zlepšilo se Jo? to. OK. Není to úplně, jak kdyby to bylo na začátku, ale zlepšilo se to. Bylo okolo toho hodně, hodně jako řešení, hlavně když jsem já cizinec a ono se to hrozně těžko řeší, ale in the end je to OK, no, řekl bych. Tak Jo. bych to popsal, že to je OK. OK, super, tak pojďme na ty Masters konečně Oh v no, no, rámci no, no, no. těch týmů, kde jste měli hrát. Protože mě třeba nejvíc jako zaujaly ty MMA Masters, asi jako rovnou ty první, rovnou v tom Springu, kdy 2022, protože vy jste byli jako najetí, no a se hrozně dobře dívalo, strašně zábavný drafty, obrovský hype kolem vás, prostě velký naděje v tom, že právě v tom budete v té Evropě dobří, plus ještě, já to tady fakt čeknu, ale já si myslím, že si pamatuju, že jste měli i tam docela jako pohodovou skupinu, že tam nebylo moc, co by se zvrtlo, jo, vy Mám jste... to tady, no. Ne, no, no, tak, nebo, OK, tam se neměli úplně nejlehčí skupinu, jo? Tam se měli unikorny, ty byly nakonec docela dobří, ale tak jako měli jste tu atletu, že jo, se kterýma jste taky jako jednou prohráli, ale jako co už tady ty první MMA Masters a co jako v těch Bizonech, co to bylo špatně, zvlášť, když tehdy LVP měla být i jako, no měla být jasně lepší než třeba Německo, než ti unikorni, kteří postupili z play-inu, i když tehdy byli dost dobří. No, tak těžko říct, no, takhle. My jsme měli hodně problémů v tom týmu a hodně her jsme vyhráli na to, že jsme měli zajímavý drafty a tak dále, že jsme nehráli moc dobře to lolko a náš největší problém byl v tom, že jsme vlastně neuměli hrát lolko, dá se říct. My jsme prostě nehráli lolko, nedali jsme agresivně, nevytvářeli jsme žádný play, spíš jsme reaktili a tak dále a to prostě jako nevyhraješ nikdy, jenom možná jako přežiješ. A to se ukázalo hlavně v tom finále, že když jsme dostali 3-0 od Fnatic ESO, který nás zajímavé na cooldown a 3-0, 3 level 3 dive na topu, jo, pak najednou si řekneš, OK, tak budeme konci mít, aby nemohli dive ten dive stejně two man, jo, prostě neuměli jsme moc to louko hrát, takže to byl ten problém a v tu dobu já si myslím, že v Unicornech tam byl, co to bylo za roster, Tam tam byl, bylo myslím, Ruby Ruby tam byl, Lamru, to například. vím 100%, ale jak oni skončili Indian, tak šli. Oni šli top 4, myslím. No, jako postoupili, ale myslím, že šli top 4. Oni tady byli jako dobří. Nebyli to ti unicorni, co byli ve finále, myslím, 8, ale 5, byli 5 dobří. až 8 byly, no, top Jo, 8. a top 8, OK. No, takže podle mě prostě jsme neuměli hrát lolko. Basically, jako na plnou hubu jsme neuměli hrát lolko, early game jsme nezvládali, mid game jsme nezvládali, nebyli jsme na tom moc dobře individuálně na určitých jakoby, stránkách a dostali jsme přejeto prostě od týmu, který se snažili hrát lolko. Takhle bych to popsal v ten první i Masters a celkově i ty první finals, jako to jsme hráli v LVP, že to byl náš největší problém. A padla na tebe potomhle nějaká deka? Ptám se už trošku s předstihem na ty další MMA Masters, jste ani nepostoupili z té play-in skupiny po třetím místě, kdy právě jste dostali od White Dragons, kdy vám to nevyšlo proti Portugalce, Portugalcům. no. Jako to byl velký výbuch ještě, i v rámci toho, že Portugalsko bylo v té době, teďka už jako víme trošku, ale v té době bylo Portugalsko považovaný s Beneluxem za jako by far nejhorší ligu a ten jako váš nepostup byl crazy. I třeba srovnání s Game World, prostě za mě se tu skupinu teda měli vyhrát. No, tak to určitě měli. My jsme, já si pamatuju, já nevím, těžko říct prostě, co se jako děje, ale pamatuju, že první hru jsem hrál velkoze do Siona. A prostě jako tu hru jsme hráli jak úplný NPCs, ale tam šlo o to, že prostě jsme hráli, jak kdybychom hráli proti T1, prostě, víš, že jsem hrál tu hru, já jsem hrál toho velkoze do Siona na midu, somehow se ten matchup stal na midu, velko Sion. Jako byl jsem třeba 60 CS up
A prostě víš, najednou nefungují ty engage tooly, my neengageujeme, neblokujeme, nehrajeme jako tým a najednou si řekneš ty vole jako, víš prostě, jak kdyby se naproti T1se cítíš najednou, že prostě, jak kdybys ty v těchto hrách, co prohraješ a prostě cítíš se, že by se měl vyhrát před tou hrou, tak se cítíš, jak kdyby si najednou neměl těch 5 čempů, jak kdybys neměl žádný ty spely, co máš a měl si jenom svoje spely, takže já jsem hrál toho velkoze. A není to, jak kdybych hrál třeba nové skrimy nebo tak a hrál bych s takovým týmu a dal bych se jim 5-0 normálně ve skrimu, tak to není tak, že si každý hrajem, každý vyhrál svoji linku, jo, hrajeme hezky spolu. Ta hra najednou je tak, že najednou hraješ a vidíš jenom, že máš na svojího velkoze 4 spely a to je všechno v té hře a hraješ proti 5 čempům a takhle se cítíš tak v takových hrách. Prostě přijde ti, jak kdyby každý byl úplně brutálně v čouku, každý se brutálně dusil a ta hra je těžká for no reason. První hru prohrajem proti ním, druhou hru si pamatuju, to už nám o nic nešlo, protože oni porazili nějaký lepší tým. Myslím, že Gamebar porazil nebo něco takového, takže my jsme nemohli postoupit. To jsme hráli tu poslední hru proti ním a dali jsme jim třeba 20 minut, když jsme se dali solo kill na lince a prostě dostali úplně stomp, protože nám o nic nešlo. Víš to, takový to, že se brutálně jako brutálně čoukuje na to a bojíš se těch hráčů, i když prostě by se měl jako přejet a prostě ukazuješ jim to, že se jich bojíš a pak z toho splne to, že prostě prohráš proti takovým týmům, to je jako těžko, těžko jako pochopitelný pro mě taky v těch hrách, protože hraješ tu hru a najednou hraješ úplně jinou hru, než kdyby hrál proti, nebo víš co, že to je najednou úplně jiný lolko, když, než ze skrimu, prostě úplně jako jiný vibe, úplně lidi používají jiný výrazy, jo, prostě reagují na situace jako brutálně jinak a jde to z těch lidí pocítit, že prostě nejsou ve svý kůži a ta hra se prostě hraje najednou brutálně těžko i proti jako třeba mnohem slabšímu soupeři, to je těžko jako, těžko popsat, proč se to děje, ale je to brutální choke podle mě, no. Když jsem tady měl Toma Kněžínka, tak on právě říkal, že je to hrozně jako klíčový pro hráče odstranit ty name tagy, že jo, právě od jako svých soupeřů a odstranit právě takovou tu lidskou stránku, že jo, že bys prostě měl hrát správně jenom proti čempionům. Je to něco, na čem třeba ty pracuješ, nebo souhlasíš s tím, že právě je to jako důležitá součást kompetu, aby se ti tohle nestávalo? Za mě jo, za mě hlavně je to důležitý ve skrmech a se na to zvyknu ve skrmech, protože tam to začíná, že jo, v těch skrimech, protože hraješ mnohem víc skrimu a tak dále, že jo, máš mnohem víc jakoby her ve skrimu než v officialech a hodně hráčů prostě hraje mnohem jako úplně rozdílně proti jiným hráčům a ty týmy trénují prostě třeba v LVP, co je velký rozdíl LVP oproti Česku, co jsem měl, to znamená řekněme Tomáš Kněžínek oproti španělský koučové, anebo španělský jako taková liga, tam se hrozně připravuje tým na tým, že to není jako, že bys jel do skrimu a připravil by ses na, že se chceš lepší v té hře, fundamentals, blablabla, a když proti komu hraješ, tak fejsuješ ty fundamentals a kdo je má lepší, tak vyhraje. V tom LVP se hraje spíš tak na to, že tenhle hráč hraje jednu hru na Vi, 20 her na Maokajovi, takže my banem Maokaje a trénem si hrát do Vi a najednou zjistíš, že ten typek prostě se má jednu hru na Vi, ale je to Vi, že jo. A najednou místo toho, aby tu energii, co zdal do toho prostě hraní proti enemy hráčům a těm právě ve Španělsku se hraje hrozně na ty name tagy. Teď mi to tak došlo. Že tam, okay. Tam se brutálně hraje na tu, na ten, oni to říkají kontext, jo. Že třeba jsme hráli proti Giants a prostě měli jsme třeba na té příklad, jsme hráli proti Giants a bylo tam, že musíme banout 3 tanky, protože Anton nehraje jenom tanky. Najednou Anton je pěkný Erolku a draft je prohraný a hraje prohraný jenom, protože jsme špatně od víš, je to takový, hrozně tam flipuje na, ty, na ten kontext a tak dále, místo toho, aby se hrálo právě na ten improve fundamentals a všeho okolo toho. Takže to je, na to jsem úplně zapomněl, to je úplně ten největší rozdíl a to je úplně to nejvíc, co se mi nelíbí na Španělsku, že se takhle jako právě hraje. A ono je takhle docela uspořádána dána i ta liga, že máš, myslím, hrací den, pak hraješ zase za 3 dny, že jo, a pak máš zase 3 dny a zase hraješ a je to prostě úplně takový, že to není jako, že bys hrál třeba sobota neděle a pak máš 5 dní tréninku na sebe. Tam se to hraje spíš tak, že máš zápas, a najednou přijdeš na scrim další den po official gameu a řekneš si, no hrajem další týden, no další dva, za další 2 dny, za další 3 dny proti Giants, takže tyhle ty dvě hry scrimu, se budeme sledit na to banem tanky, blablabla. Není to, že nejde nám divování, je mi jedno, komu hraju, chci se naučit divovat, až budeme hrát proti těm, tak tam budou divovat, jo. Takhle to je to brutálně jako na kontext a na jména, takže já naprosto souhlasím, že bys neměl vůbec koukat na jména, že dokud tu hru budeš ty hrát dobře a dokud ty budeš mít ty základy a tak dále a prostě ty jakoby, že jo, budeš umět tu hru hrát prostě dobře, tak budeš vyhrávat, že úplně jako ti jedno proti komu hraješ. To, jako kontest a tak dále, to můžeš nechat tomu jako analystovi, koučovi, když třeba draftí, jo, že třeba nebaneš jedno čempo proti dalšímu, ale není to tak, že by se s ně připravil na určitý hráče, podle mě to je jako velká blbost, ale jako velký, možná to je taky jeden z těch důvodů, proč neuspěješ v Masters jako třeba španělský tým v poslední dobou, že tam z toho děje, že najednou jdeš do Masters a
na koho se připravuješ, ty hráče ani neznáš, ty jdeš prostě hrát proti Kubovi z Horní Dolní a nevíš, co ten typek hraje, jo? Koukneš se a hraje Šejka. Hráli jsme proti tomu portugalskému týmu a jdem na draft meeting a no, takže Enemy Jungler hrál v té portugalské lize proti Diamond 3 hráčům, 20 Šejko her a řekneš si. A teďka jako, víš co, a teď najednou máme banu Šejka nebo nemáme, přitom dokud budeš hrát jako s dobrou hru, tak to je jedno, jestli má nějakého Šejka, že jo, prostě hraješ svou rolku, jako můžeš si na ně vytvořit nějakou levelu, no tak to bla, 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 ale hrozně moc kontextu tam využíváno, to se mi vůbec nelíbí. Jo, moc krát díky za tady ten příspěvek, to je jako mega, mega zajímavý a je to teďka docela právě talking point a tohle mě hodně bavilo. Teďka do Springu 2023, vy jste nepostoupili na MMA Masters, což pro tebe byla po hodně, hodně dlouhé době vlastně, nebo po, no trošku nezvyklá off-season, že jo? Ty jsi byl zvyklý na MMA Masters a byl jsi, nebo jeden rok si to skipnul, když jsi měl právě tu NLC a S2V, ale jinak jsi byl zvyklý tohle hrát. Jak se cítil? Bylo to pro tebe třeba osvobozující od těch dvou neúspěchů předtím s Bizonama, že jsi mohl dát jako jeden split reset a že pak, kdyby ses dostal třeba letos do těch MMA Masters, že jsi v tu dobu cítil, že by to pro tebe mohlo být dobrý, že jsi zdal ten jeden reset? Ani jsem takhle nebral. Nebo jsi byl třeba frustrovaný, že tam nejseš víc? Spíš, tak jako frustrovaný jsem, že tam nejsem, spíš frustrovaný, že jsme jako by skončili šestý playoffs, že jo? Cože nejseš v Masters, to jde potom, ale jako víš co, jsi frustrovaný z toho, že jsi neuspěl v LVP a to vede k tomu, že nejseš v Masters, ale jako by nebral jsem to úplně tak, že jo, tak teď si dám pauzu, končil Team Masters, nebo víš, nebo si dám reset, že spíš to bereš tak, že najednou ti tam něco chybí, jo, chceš na tom, najednou seš v off-seasonu mnohem dřív a říkáš a koukáš na ten Twitter a vidíš tam prostě ty příspěvky, tam hraje někdo, tam hraje tam ten, jo, ten hraje dobře, ten špatně a říkáš si, že to je úplně takový, že seš takový empty, že jakože tam nehraješ, víš, že to takový, že nic neděláš vlastně v tu dobu, že seš takovej, prostě, že ti něco bylo ukradený, dá se říct, že prostě tam jsi měl být, že to je soutěž, kterou jsi měl hrát, co je, kdyby mi teďka řekli před tímhle seasonem, že nebudu hrát tenhle split prostě ve Španělsku, jo, že nebudu hrát. To je takový jako hrozně jako divný pocit, prostě ne, jako víš, takový jako všichni to hrajou, je tam hodně hráčů, co tam hrajou a ty se tam nemůžeš ukázat, najednou tam vidíš, jo. Je to takový, že je prostě hodně jakoby, ani ne závist, ale takový to, protože oni jsou zasloužitý hráči, ale že tam je hodně hráčů a ukazují se před ostatníma, jo, máš tam prostě hrozně velký room na to ukázat, jsi dobrý a tak dále a najednou ty tam nejseš, takže ti to hrozně mrzí z toho hlediska, že najednou nemáš to hrát, prostě máš prostě mnohem dřív off-season, ale zároveň to znamená, že jsi měl zpět vlastně k ničemu, že jsi vlastně tam nic jako ničeho moc nedosáhl. Ale ty jsi věděl, nebo teďka s tím, jak smlouvy fungují, že jo, plus ty jsi měl teda tu jako dvouletou smlouvu, takže ještě budeš mít teda šanci, nebo určitě v tom létě. Už jsme probírali to finále, dostali jste se do MMA Masters, tak co tyhle MMA Masters, protože tyhle MMA Masters, ještě i tou jako skupinou obecně, já nevím, nejsou jako, nebo nejsou asi nejhorší, ten plane byl prostě hrozný, ale víš co, jakože Orbit, Anonymo a GTZ, to jako tahle skupina, to, že jste se nedostali do playoffs, je prostě jako totální ostuda, disaster, brutální ostuda. Hlavně prostě GTZ, co se jako stalo? To nikdo nechápe vůbec. Já nevím, oni hlavně přijde, jsou úplně vybustěný, oni hrají úplně hrozně tu hru, ale nechápu. Jako my jsme asi ještě víc vybustěni, to neříkám. Ale prostě, oni piknou tři stejný čempy, čtyři hry dokola a vyjde jim to prostě, že vyhrajou. Protože oni to hrajou tak, ten klíč úspěchu v jejich týmu právě spočívá v tom, že oni hrajou jako tým a pikou jako prostě týmový champion. Najednou mají Orna, Mage, Namedu, AD Carry, Front to Back, full týmový komp, to prostě nemáš nic víc mín solo queue než tohle. Pak my přijdeme a pikneme tři linky, tři volatile linky, jo, třikrát musí dát solo kill, pětkrát do konce hry nebo prohraješ. A nestane se to, protože prostě je to mnohem těžší jako uhrát, jo, najednou seš mnohem povědčím tlakem a tak dále. A najednou oni takhle urvou pár her, ale když to jenom 6 her, tak prostě to stačí, že jo? A je to GG. A prostě než se oklepeš, tak je to GG. Takže tam podle mě hrozně jako za ten úspěch stojí to, že tam mají hrozně obětavých hráčů, že prostě ty hráči nemusí být všichni carry. A umí hrát spolu, což tady třeba Bison podle mě tak dlouho nebylo, že Mirvin chtěl být carry, já jsem chtěl být carry, Legos chtěl být carry, nikdo nechtěl nic jako... nebyli prostě většinou... nemáš tam ty dva hráče ze tří, co budou hrát pro toho jednoho, spíš tam máš jedna jedna jedna, že jo, což je špatně. Takže to podle mě oni jako na to hráli to dobře na to, že prostě pikovali stejný čempy, probably měli 100 000 her na těch čempech ve skrimu, že prostě hráli jenom tyhle tři čempy ve skrimu a tak dále. To jim urvalo hry, no a teď jsou jako postoupili, no. Ale je to jako brutální ostuda, hlavně my jsme prohráli i proti Roysnovi. To je neskutečný, já jsem prohrál proti Roysnovi, ty vole. Ty bys viděl, co ten blázen dělal na tom midu. Mě bylo zle, já jsem hrál proti bot beginner.
Já jsem na Jayce Doxerata a ten týpek. Já se rozbrečím tady, kámo. On prostě první 8 Qček a Wček dal na miniony nalazit. Já jsem tam stál pod jeho turetou, jsem ho tam odsakal, takže si říkám. A pak koukla můj Nexus zhoří, že vybouchnul. A já jsem se jenom koukla a říkám si. Já jsem prohrál proti Rojstnovi, ty vole, já jsem prohrál proti Rojstnovi. Mě zle, ty vole. Co zlatý Portugáci, to si řekneš, OK, pěkný týmový komp, jo, hráli pěkně spolu, ale pak přijde jako Royson a řekneš si, ty vole, já jsem prohrál proti Rojstnovi, tak to je neskutečný. No nemám k tomu co říct, prostě asi. To je extrém, no. No je to nejhorší třeba pro tebe kariérní teďka jako zážitek, nebo bylo to to ne, finále asi, LVP horší, že jo? Jako... Finále LVP určitě nejhorší. Jo, to ok. Jako ale víš co, pořád je to jako druhý LVP prostě, whatever, ale tady máš skupinu jako Portugalsko, Polsko a neuhráli jste to, protože ono jako papírově vypadá mnohem hůř jako tady tahle skupina, Emma Masters, tak jak se to s týmem vzali? Jak, jako, to... jak vypadá pro vás jako tým, jako Bizony, druhý místo Španělska, že dohraješ tuhle skupinu, podíváš se na ní, zjistíš, že jsi nepostoupil, co jako ta aftermath, co je komunikace potom, co se děje? Já nevím, ty vole, prostě nejlepší na tom bylo, že se skupiny, drohovali ty skupiny, jsem byl v letadle a já přiletím, že jo, a kouknu se na WhatsApp, jo, tam prostě nepoužívají Messenger, tam používají WhatsApp nějaký, říkám, tak se kouknu na WhatsApp a tam, že oh, this is free group, we are getting out of groups this year. Říkám, oh no, úplně to tady zase, ale no, vidím portugalský tým, říkám, no tak to není možný, že zase mě vyřadí portugalský tým. No a pak nás teda vyřadí, jsme 2-4 a je to takový, ono hlavně celkové ty EU Masters jsou většinou, že to hraješ 3 měsíce, 4 měsíce hraješ LVP, tady už to je takový, že ta energie tvé jde postupně dolů a nejenom si na EU Masters, že jo, takže ten největší hit tě hitne vždycky prostě na konci toho splitu, v tom, třeba v těch finals. A prostě trošku to feeluje, jako kdyby tvůj split už kinda skončil. Jako ne úplně, ale prostě to tak feeluje, protože ještě tomu jsme jeli domů. Prohráli jsme finále, že jo, a prostě ten mozek to tak jako nepobírá, že najednou hraješ ještě něco, co je možná ve výsledku důležitější, jo. Ale ten mozek to tak vůbec jako po tom všem, jako po těch všech jako... Tý energie a těch všech emocích, co si zažil už ty 3-4 měsíce bez přestávky, jo, jel si, tak najednou hraješ i u Masters, potom co už si vybuchl ve finále a jsi doma a najednou jsi prostě v tom jako domácím prostředí, nejsi v tom pracovním prostředí a najednou hraješ, prohraješ prostě proti Tondovi a Roysonovi a typ Ronaldovi, že jo, nějakému z Portugalska, který proti kterým bys nikdy neskrimoval. Takový tým by se zkoukal a napsal by ti, jestli bys si nás skrimoval, tak by si řekl, jak si můžou dovolit mi vůbec napsat na ty skrimy takový tým. A pak proti ním prostě projebeš. Tak prostě jak se cítíš, no jako nemáš tomu co říct prostě, tam není prostě tomu co říct prostě. Jsi 2-4 v téhle skupině jsi 2-4, nepostoupíš. Co k tomu říct prostě, tomu nejde vůbec nic říct, to nejde popsat prostě, jak se cítíš potom. To je jak kdyby si šlápl do hovna, pak to hovno sežral prostě, to není, nejde to popsat prostě. Nejde. takže nic jako žádný rozbor, ne, co nebylo, prostě jste vypli a... Dohráli jsme poslední hru a bylo tam, that's it for the year, it was pleasure, bla bla bla. Alte 4, čau. A jdeš rád dnesko jailbreak do 4 do rána, protože seš, prostě nemáš co dělat se životem najednou. Extrém. Neskutečný. To je extrém. Bavili jste se třeba, nebo bavili jste ty specificky s Jackiesem předtím, než se třeba hráli ty Portugalce, nebo ani takhle jako jsi to neřešil, jo, řešil se jako entropiky, co se tam stalo? My jsme docela často na Discordu a tak, my máme takovou skupinu, tam většinou je Jackies, takže to bylo jedno. No, tak co proti ním Jackies? No já nevím, to nevím, Midas neumí moc flashovat, to je plnej noob. A to byla taková příprava na ně, no, od Jackise. Takový to, dík Jacky za pomoc, tyhle, ty jsi mi pomohl. Teď už vím, jak proti ním hrát, no. Jak to se vidím, že to oni sami nevěděli, když šli 0-2, no, tak asi sami nevěděli. No, a tak jako oni, pro Entropic doplatili na to samý, že jo, napikovali draft, který byl jako to absolutně heavy, jenom, až unplayable. Draft gap, no, no to bylo nehratelný. A oni prostě měli tu jednoduchou kompozici, že jo, kde stačil trefit jako kamenem jeden cíl, no. A prostě jsi vyhrál, že jo. No, přesně. Takže to bylo v tomhle crazy, no. Okej, co tvé další kroky? Ty říkáš, že Bizoni teďka možná bude změna. Co plány třeba na winter? Já tady jako slychám rumor, ze kterých já mám jako obrovskou radost, že jo, samozřejmě, víc tomu jako neřeknu, ale prostě máš jako teď plány winter, nějaký plány budoucnost? Koukáš na to už teď, nebo teďka neřešíš? Já tak jako koukám, viď, prostě zítra můžu hodit, prohodit co nejvíce dneska je 27. 28. můžu hodit LFT tweet, takže to se víc jako upřesní, už nějaký vyhlídky mám samozřejmě, ale ještě nemůžu moc jakoby komunikovat s týmama, protože mám furt smlouvu, nebo dá se jí smlouvu. Jako do zítra? Takže
Nebo jako, to ještě víc, ne? Ty můžeš hodit No, LFT... smlouva už teoreticky skončila, protože Jo, jasně. je to upravený, ale LFT mám zítra, takže týmy se mnou můžou mluvit zítra až. Protože OK. týmy nevědí, že se mnou můžou mluvit, dá se říct. On to vyjde No a zítra ten takže... rozhovor, takže to je v pohodě. Jo, takže dneska dám LFT tweet, dejte mi ještě like na tweet, ať si najdu práci jinou než McDonaldiku. A Takže to jsi tak. řekl mimochodem, to s tím McDonaldem, nebo No, tam nějaký jsem joke. tweetnul, ale oni to úplně tyhle mě vyjuicovali, ty vole, v Sazce. A tak Saska je Ten partnerem i našeho neskutečný. podcastu, takže V jako... pořádku, já jsem za všechno srandu, jako mě to vůbec jako neurazilo, spíš naopak. Mně se to líbí, prostě, jak tam poslali McDonald's je taky práce, prostě článek, to je vlastně skvělý, no. To je velká věc. No, takže plány teda budeš řešit. Jak koukáš na Major League? Protože, a teďka mi ještě osvětli, jak blízko si reálně byl Cloud9. Tam byla jako jedna doba, tak ty Felly s Veigarem, ne? Takže No. nějak jako přes tyhle známosti. On tam dělal tehdy asistenta, nevím, jestli oficiálně nebo neoficiálně. Každopádně, jak blízko si byl teda Americe a jaký jsou tvé vyhlídky do Majors? Sám nevím, jak moc blízko. Myslím si, že kdyby se nespawnul Jensen, tak jako hodně blízko. Ale bylo to jakoby v tom... No, bylo tam jako... Posílal jsem jako moje třeba záznamy mu a ptal se, že jo, na různý věci a tak dále. A nevím, já sám nevím moc, jak blízko jsem byl, ale myslím si, že kdyby tam nebyl podle toho, jako, co jsem jako vyčetl, tak kdyby si myslím, že tam nebyl Jensen, už se nespawnil out of nowhere, tak je tam velká šance, že by jsem se tam objevil. A tak, no, vyhlídky na jiný, prostě to vždycky je tak stejný a v tom off-seasonu, že prostě dáš ten LFT a doufáš, prostě tam nic jiného moc nemůžeš si moc říct, no, teďka bych chtěl být najednou v LFL. Prostě, Jasně. jestli tam bude spot, tak tam bude spot pro tebe, víš, jestli se s nějakým týmem zalíbil a prostě pak zase poměřuješ peníze, výkon, ligu a tak dále, to poměřuješ, jo, je to vždycky takový ten stejný. Vždycky jako těžko se odpovídá na to, kam míříš, protože ty míříš tam, Jasně. kam můžeš, jo, prostě. Dá se říct. Tak typu, že máš agenta, že jo? No, dáváš mu třeba aspoň nějaký jako tvoje goals, říkáš mu třeba, hele, zkus mi hledat tohle, zkus řešit tohle, nebo prostě agent dělá svoji práci, dává ti nabídky a ty se pak rozhoduješ. To stejný agent, když ten má podle mě svoji nějakou web, jako nějakou síť, že jo, prostě ví, co se děje a tak dále na marketu a uvidí tu nejlepší, tak ono to většinou bývá s agentem, takže on jako se snaží z tebe jakoby vypozorovat, jaký máš priority, jestli že někteří hráči třeba nechtějí moc třeba do určitých států a tak dále, nebo nechtějí hrát v určitých ligách, ale když jsi někdo jako já, kterýmu je to jedno, že dokud je to něco, co že jo, zase co dává smysl peněžně, ligově a sestavově, že jo, tak si zase poměřuješ tyhle ty tři, takže se mnou je to jednoduchý a prostě chci být tam, kde mám šance na největší úspěch, takže ten agent prostě uvidí nějaký tým, který třeba najednou začal spontánně hrát hráče a prostě zkusíme tam hodit, že to je vlastně jeho práce, co do nejlepšího týmu, co já chci, takže on prostě musí znát, co já chci a pak dělat vlastně to, co bych dělal já, kdybych ho neměl, že jo, basically. Jasně. Tak jo, pojďme na závěr, na nějaké jako rychlé otázky. Sleduješ Českou ligu? Myslíš si, že Česká liga, jakou má podle tebe kvalitu, nebo jestli ta kvalita roste, klesá? Koukáš k nám domů? Koukám na Entropy Kesuba většinou. No, řekl bych, že jakoby ta liga se zlepšuje, bych řekl. Myslím si, že na úrovni je taková podobná jako Ultraliga, ale řekl bych, že je lepší jakoby top dvojka. OK. Že top dvojka je lepší česká, hlavně Entropik. Si myslím, že byly mnohem lepší a Suba měla být lepší mnohem, ale nevím, co tam jakoby stalo. Ovšem, řekl bych, že jsou Česká liga na tom dobře a hlavně to táhnou jako top 2 týmy vždycky, no, takhle to většinou v Česku bývá, že jakoby celkově ta liga, i když v Ultralize je ta celkově liga ještě horší, že jo, třeba například, ale je to, musím říct, že i sledovanostně a jako skillově, tak jsem nečekal, že se takhle bude držet, že oproti ostatním ligám, kde jako ta sledovanost spíš padá, že i v Španělsku padá spíš ta sledovanost, tak Česko se docela drží, takže za mě to je jako docela fajn. Jo, tady máme pevnou komunitu. Jak koukáš na kolegy Seatora, třeba i Jackise, jakožto up and coming, velkýho talenta, jak ty je třeba rankuješ, i třeba proti sobě, já vím, že s klukama, myslím, jako i občas trénujete na nějaký 1v1, nějaký matchupy, Jo, tak a vždycky jaký oni to mi máš? skripčují, jestli je nechci stompnout, říkám klidně. Dám jim levet na solky, ale jdu zase dělat, že jen důležité věci, no, Zastat tak to tu CS-ko. máme. No tak, ne, jako...
jako sleduje, jako většinu her sleduju, co hrajou, hlavně tam je Sátora, protože Checklist většinou hrál proti nějakým noob týmu v Česku, tak to mě nezajímá, že jo. Tak sleduju, byli jsme spolu na after, máme dobrý stav, všichni tři bych řekl, takový triangle máme. A řekl bych jako, že jsou to fajn kluci, ještě samozřejmě jsou daleko ode mě, to musím říct. A mě v CSku, no a jako hrajeme jedna veničky, snažíme se jako postupně zlepšovat, se Sátorem teda moc ne, ten si asi vybírá nějaký snadnější soupeř, ať ho tolik neznemožním. Takže tak, no, ale Jacky se vždycky rád přiučí. OK, kdo je nejlepší hráč v té kariéře, se kterým jsi kdy hrál? Danny z Azuby. Let's go, OK, ne, tak to je jediná správná odpověď. For real, nejlepší hráč, to nevím. Tak já tady otevřu moje týmy. Mm-hmm. Takhle z jedničky bys to tam nestřelil, jo? Kdyby tě někdo napadal. Ne, to těžko říct. Asi Mervin. Mm-hmm. Jakoby individuálně Mervin bych řekl, teďka poslední spod hlavně Mervin, no. Mm-hmm. A kdo je, máš nějakého hráče, proti kterému, kdo je jakoby třeba nejlepší hráč, proti kterému si kdy hrál, že si pamatuje, že jsi prostě proti němu nezadejchal, nebo máš nějakého takového nemesise, jak se říká, že jako hodně hráčů má toho jednoho hráče, proti kterému mu to prostě nejde, tak máš někoho takového? Vlastně ne, ale od té doby, co hrou ve Španělsku, tak těžko říct, protože tam už je ta úroveň trošku vyšší a už jak se tam otrkáš a už jako se zlepšíš na tu jejich úroveň nebo i přes tu jejich úroveň, tak spíš ne, protože většinou jsem hrál v EU Masters proti úplným noobům a tak jsem prohrál, že? Takže tam ten nemesis se těžko hledá, protože ve Španělsku si nemyslím, že tam nějakýho mám, protože i co se týče výsledku, jak jsme byli 2-2-3-6, že? Takže prostě jako celkově dobrý výsledky, když jsme ani jednou nevyhráli. A jako oni v tom Španělsku, ty midlaneři jsou na docela podobný úrovni, každý má svůj takový styl. Jo, třeba řekněme Hetrix má takový hodně jako vypočítatový styl, že tě třeba moc neskillčekuje, ale hraje dobře kolem baseu a tak dále. Dobře mi přeskočil hlas, jsem asi 12 let. No a pak máš třeba Sátora, který je takový agresivnější. Jo, prostě těžko se to určuje, protože ty hráči jsou na podobný úrovni, akorát mají docela jiný styly hraní. Mm-hmm. Ale není tam vysloveně někdo, kdo bych si řekl, oh snap, dneska hraju proti, nevím, třeba Ronaldovi, jo. To asi ne. Jasně. Máš nějakého hráče, který třeba je tvůj vzor, nebo od kterého se toho hodně učíš, pokud to třeba sleduješ? Může to být kdokoliv, může to být někdo. Čovi, 100% by to byl Čovi. Mm-hmm. To je prostě GOAT. Je to i hráč, proti kterému bys chtěl třeba někdy nejvíc zahrát? Určitě, tak určitě. Mm-hmm. Kdybych mohl, tak hned jedna veničky bych ho šoupl. OK, a je nějaký teammate, se kterým bys chtěl třeba nejvíc zahrát, někdo z jiný role, koho bys chtěl v týmu? Jeking. Tak to už se ti splnilo, ale tak já myslím někoho vysněnýho, že jo? Jo, takhle, no tak vysněnej. Třeba... Třeba s Jajkem bych se hrál, Jajk je goat. Mm-hmm. Jakým junglem dobrým konečně, furt mám nějaký brutální pusís na v džungli, protože všichni se bojí něco dělat, to je neskutečný. Jajking nebo Jajk prostě. OK, kdyby si měl tu možnost, tak zkusil bys LPL nebo LCK a případně jakou třeba ligu bys preferoval si zkusit? Protože LCK. Odpověď je, že bys to jako neskusil, protože tam je ta bariéra, že jo, a tak dále. Tak... Asi, já, tak to je trapná odpověď, říct neskusil. No LCK, já nechci, abych šel spát s tím, že mě někdo může vykuchat v noci, jak v Číně, že jo, tak tam je to prostě brutální. Já bych rád svůj, jako, abych ještě žil rád, no, že jo. No taky. Počkej, ale tak to bylo naopak, to ty vyhrožovali fakerovi v LCK, že jo. A všude, že jo, v Číně prostě mají své sociální sítě, kde to těžko se hledá, že jo. Já jako, asi LCK, že tam je prostě faker, tam je the goat, že jo. OK, ne, to je taky relevantní odpověď. No a úplně na závěr, tak máš nějakou jako vysněnou organizaci, pod kterou bys chtěl zahrát, jsi takový jako, jako klubista, nebo spíš taky koukáš na ty sestavy a organizace je ti jedno? Fanatik, asi, jako kdybych si měl vybrat, tak Fanatik nebo G2 prostě, celkově to jsou taky ty dvě orky, které jsou nejprostější a takový nejvíc jako, že si řekne, že to je fakt jako organizace, víš, že to není takový to, že co přijde, odejde, takový to, co to je tady furt, tak Fanatik asi G2. Mhm, okej. Okay. Fanatik, prostě kdybych měl být srdcař, tak Fanatik, protože Fanatik je prostě Fanatik, ale... Very nice. To je na závěr úplně nejjistší odpověď. Úplně na závěr. Máš nějaký vzkaz pro tvoje fanoušky v rámci české komunity? Mám vzkaz pro Dennyho, smrdíš u mise. A pro... Pro koho ještě? Pro Jakey se naučit to hrát, to je všechno. Ne, teď ještě jde něco pro ty fanoušky, to musí mít hezký závěr. To nemůžu teďka být real, ne? No dobře, tak děkuju všem za sledování tohle podcastu se mnou.
kdybyste chtěli, koukej se na moje streamy, možná začnu se streamovat, jestli nebudu líný prase hrát CSko do 5 do rána a tak dále. Děkuju, že fandíte ve Španělsku a tak dále. Děkuji moc. A děkuji moc krát za rozhovor, za tvůj čas, když jsi přišel. Díky moc všem, co jste sledovali. Podpořte Adama na sociálních sítích, najdete je dole, včetně teda Twitche, ten tam přidám. A my se uvidíme příště. Mějte se krásně, ať se vám daří. A u dalšího rozhovoru, podcastu, zase někdy čau. Jako bylo.